Dobrý den ještě jednou. Vítejte na dnešním webináři, který bude věnovaný funkci a službě Veeam Cloud Connect, kterou přináší naše společnost Online Group společně se společností Veeam a díky společnosti Veeam, která tuto funkcionalitu zabudovala do svého produktu Veeam Backup and Replication, o kterém bude také řeč. Co se týká obsahu webináře, takže krátké představení naší společnosti bude samozřejmě následovat to, co bylo slíbeno na webináři, to znamená, budeme si povídat o Backup and Replication, ale primárně o funkcionalitě Veeam Cloud Connect. Tak jak to vidíte zde v přehledu, ukážeme si tam ty stěžejní funkce, které tato služba, tato funkcionalita obsahuje, a uvidíte i praktickou ukázku v podstatě, jak získat triál účet, protože zatím lze automatizovaně přes formulář získat pouze triál účet, ne celou službu, protože tam musí být podepsána smlouva. Následně si ukážeme, jak s tímto triál účtem si nastavíte u vás vaše prostředí tak, abyste si mohli službu vyzkoušet. Společnost Oldany Group je na trhu v letošním roce již 10 let, tomu bude. A jak vidíte, jsme partneři významných nadnárodních společností vendorů v oblasti IT. Pro tento případ bych zejména rád zmínil, že jsme Veeam Service Provider Partner, ponovu Veeam vCloud Air Partner a také Veeam Cloud Provider Partner. Proto vám můžeme přinášet službu Veeam Cloud Connect, jinak dodáváme hardware a software od uvedených výrobců. Mimo to děláme i vlastní projekty, a to je projekt vSkill, který je Infrastructure as a Service, cloudová služba, to znamená, můžete si naklikat vlastní virtuální server, který si můžete spravovat přes webové rozhraní, a náš projekt tenkého klienta TikTok, který je určen primárně pro virtuální desktopovou infrastrukturu, ale s výhodou ho lze používat například pro terminálové služby založené na Microsoft Windows RDS. Co se týká poskytování služeb, tak jak už jsem zmínil, poskytujeme cloudové služby, a to jak formou projektu vSkill, tak případně i privátní virtuální datová centra. Jinak se věnujeme implementačním a konzultačním službám. Souvisí s tím samozřejmě dodávka hardware a software. Jsme schopni vám po implementaci dělat externí správu systému, které vám implementujeme, virtualizaci serverů a desktopů, zejména těm desktopům se věnujeme již řadu let od roku 2008. Vlastně jsme dělali první implementaci desktopů a všechno tohleto dokážeme zabalit pod nějakou komplexní dodávku služeb. Mimo to vyvíjíme i aplikace, a to je pro naše projekty TikTok centrální management správy tenkých klientů, vSkill jako webová služba dostupná přes webový prohlížeč, samozřejmě naprogramovaná, včetně backendu, který všechno řídí, a brzy vám přineseme službu Fracker, která by měla být venku na začátku března. Nechte se překvapit, co jsme pro vás nachystali. Dále děláme vzdělávání a školení, buď formou těchto webinářů, jinak jsme se stali ERO ECS Education Partner, co znamená, že přes nás můžete vlastně si objednat školení přímo u ERO v jejich kompetenčním centru. O tom bude dneska ještě řeč. A jinak dále, jak vidíte, můžeme dělat přípravu podkladů pro technickou specifikaci do výběrových řízení, respektive pro zadávací dokumentaci. Můžeme vám pomoci s řízením projektů v IT, případně zajištění financování přes naše leasingové partnery, a společně s naším partnerem jsme schopni zajistit i náhradní plnění. Působíme jak v České republice, tak od roku 2011 na Slovensku. Kontaktní údaje najdete na uvedené adrese. Zde jsou vybrané reference, které najdete i na našich stránkách. Nebudu se o nich více zmiňovat. Prezentaci ostatně i se záznamem budete mít k dispozici.
Pojďme již nyní k informacím o společnosti VEAM, která byla založena v roce 2006. Je to rozhodně lídr v oblasti ochrany dat ve virtuálním prostředí. V současnosti se zaměřuje výhradně nebo zejména na virtuální prostředí. Donedávna to bylo výhradně, ale na konci loňského roku uvolnili produkt, který se jmenuje VEAM Endpoint Data Protection. Teďka si nejsem úplně jistý, jestli vám to říkám správně. Nicméně je to produkt, který je dostupný zdarma a umožňuje zálohování fyzických systémů, fyzických strojů, počítačů, nikoli v serverů. Je možné, že do budoucna má VEAM nějaké plány a udělá i to, co říká, že nikdy dělat nebude, tedy fyzické servery, ale to se uvidí. Teďka se primárně zaměřuje na virtuální infrastrukturu, a to jak VMware vSphere, tak Microsoft Hyper-V. Nepatří tam další dostupné technologie, jako je Linux KVM nebo Citrix Zen Server. Má velmi silné postavení na trhu, a co se týká toho trhu v České a Slovenské republice, tak díky dostupnému obchodnímu zastoupení i technickému týmu má tu pozici velmi silnou a dokáže dát podporu jak zákazníkům, tak partnerům. Nyní bych rád představil v rychlosti produkt VEAM Backup and Replication, na jehož základě vlastně staví, nebo který obsahuje tu funkci VEAM Cloud Connect. Tady pro tyto účely bych si vypůjčil prezentaci kolegy Borise Mittelmana z VEAMu, který mi zapůjčil. Já ji prolítnu jenom velmi rychle, je možné, že už jste ji někteří z vás viděli, aby jsme se nezdržovali tím, co není pro náš dnešní webinář tak stěžení. Nicméně je tady spousta věcí, které je důležité pochopit i pro to fungování služby Cloud Connect. Tady, jak vidíte, tak VEAM sbírá různá ocenění, o tom jsme mluvili. Zde je vidět, jakým způsobem se vlastně vyvíjí postupně ty jednotlivé verze, respektive v těch verzích, jaké přibývaly funkce. Nyní jsme u verze 8. Zde vidíte ty stěžení, které přibyly vlastně do verze 8. Bude o nich v rychlosti řeč. Jinak VEAM Availability Suite je vlastně balíček, který obsahuje produkt VEAM Backup and Replication a zároveň VEAM WAN, což je nástroj monitorovací, o kterém dnes řeč nebude. Co se týká samotného VEAM Backup and Replication, tak stěžení je to, že to je bezagentové zálohování a replikace pro VMware vSphere a Microsoft Hyper-V. Je to velmi dobře škálovatelné řešení díky využití tzv. Proxy serverů. Mimo to můžete vlastně, nad těmi proxy servery jsou takzvané backup servery a nad nimi může být ještě Enterprise Manager, který je může všechny sjednocovat. Ty proxy servery mají tu výhodu, pokud vlastně jste na nějaké vzdálené lokalitě, kde chcete zálohovat, tak můžete pomocí VEAM Backup serveru komunikovat s proxy, která to zálohování řeší lokálně a nemusíte tahat data vlastně někam na centrálu a zase zpátky je ukládat, když je ten storage umístěn tak. O té architektuře VEAM Backup and Replication budeme mluvit někdy v nějakém webináři věnovaný přímo tomu, to tématu. VEAM se pyšní možností takzvaného Instant VEAM Recovery, což je rychlá obnova virtuálního stroje přímo ze souboru zálohy, takže nemusíte provádět kopii vlastně celého toho virtuálního stroje do produkčního prostředí, ale pouze vlastně pustíte ten virtuální stroj ze souboru zálohy. Kontrola záloh je takzvaná funkcionalita Sure Backup, která vám umožňuje kontrolovat automatizovaně to, zda máte konzistentní tu zálohu, respektive zda ten virtuální stroj, který je uložen v záloze, je konzistentní. To je velmi zajímavá funkcionalita, která
je tady tuším od verze 5, už od verze vím, Backup and Replication 5. Ta funkcionalita Shared Backup využívá tzv. Funkcionality Virtual Lab. Virtual Lab znamená, že si můžete vybrat si určité virtuální stroje, které si vypropagujete, vy zase většinou je to tak, že z toho souboru té zálohy přímo do virtuálního prostředí, ono se vám kolem toho udělá tzv. Fence, tím pádem ty stroje můžou být ve stejné konfiguraci, protože se nedostanou vlastně jakoby k těm, nekolidujou s tou ostatní produkční sítí díky tomu, že to je uzavřeno v lab prostředí. Tady ta funkce, nebo respektive ten virtual lab se používá jak pro Shared Backup, tak potom pro obnovu jednotlivých položek aplikací. To je jedna z významných funkcí, že můžete obnovovat e-maily z Exchange přímo nebo uživatele z Active Directory, jednotlivé položky nebo další skupiny, cokoliv tam vlastně jakoby je uloženo, můžete obnovovat z SQL serveru ze SharePointu jednotlivé položky. Co se týká té obnovy těch položek aplikací, tohle prolítnu jenom velmi rychle. Vím, má k dispozici tzv. Explorery. Jsou to explorery právě pro ty aplikační služby, ke kterým poskytuje obnovu položek aplikací. Takže je to Explorer pro Exchange, pro Active Directory, pro SharePoint a ta poslední je pro SQL Server. Jo, tady vidíte, tohle to vlastně přibylo ve verzi 8 ADčko a Explorer pro SQL. To je ve verzi 8. Tam došlo k výraznému vylepšení zálohování vlastně SQL serveru. Jinak, co se týká další vlastně jakoby stěžení funkcionality, je to replikace. Replikace je to asynchronní, probíhá, nebo respektive můžete ji mít puštěnou jak v takzvaném continuous modu. Continuous mod znamená to, že jakmile doběhne jedna iterace, pokračuje další. Funkce replikací má v sobě i možnost failover a failback, to znamená ve chvíli problému na primárním site můžete udělat tzv. Failover a ve chvíli, kdy se vám to vrátí, uděláte failback a provede se vám synchronizace zpátky. WAN akcelerace je funkcionalita, s kterou přišel vím ve verzi 7. Jedná se o funkci, která vám umožní rychlejší přenos dat na pomalejších datových linkách. Je dostupná až v edici Enterprise Plus. Lze ji využít i pro službu Veeam Cloud Connect, pokud ten Enterprise Plus máte. Tak a teďka se dostáváme k další nové funkci ve Veeam Backup Replication verze 8 a to je to, o čem dneska se zejména budeme bavit, Veeam Cloud Connect. Jak vidíte na tomto schématu, funguje to následujícím způsobem. Ještě tam mám připraven obrázek, jak vlastně řešíme ten Veeam Cloud Connect přímo my, jakým způsobem to máme nastaveno. Zde vidíte, že vlastně máte nějakou customer site, což je vaše datacentrum. Pomocí šifrovaného SSL tunelu přenášíte na takzvanou Cloud Gateway k providerovi veškerá data, kde se vám ukládají v takzvaném Cloud Backup repozitory. Všechno si ukážeme. Můžete využít ten WAN akcelerátor, pokud jej máte k dispozici, to je důležitá věc, pokud je na vaší straně, a můžete provádět i šifrování na vaší straně. O tom také bude řeč. Tak to jsem vám tady teďka řekl. Důležité je to, že to máte nastavené skutečně za 10 minut. Další, řekl bych poměrně stěžení informace je, že vy můžete mít těch service providerů, ke kterým budete zálohovat víc. Nemusíte používat jednoho, můžete si jich nakonfigurat víc a následně vlastně můžete k ním kopírovat, třeba rozložit to různá data nebo ty kopie těch kopií záloh mít větší množství. Od verze 7 je zde podpora i pásek, přeskakujeme end-to-end enkrypce. Tu lze používat s výhodou. Jak na straně vaší, to znamená, pokud si ty zálohy vy ukládáte, anebo pokud je odesíláte právě pomocí služby Veeam Cloud Connect do cloudu. Je tady jedna důležitá zmínka vlastně, že co se týká edic, tak ta enkrypce
pomocí AS256 je dostupná ve všech edicích. Pouze v Enterprise a Enterprise Plus máte možnost obnovovat případně ztracené heslo, protože se tam udržuje nějaká vlastně možnost. Můžete si pomocí Enterprise manažeru můžete tuto funkci zapnout ve standardu, pokud ztratíte, nemáte nic. Enterprise manažer je v podstatě webová aplikace, která dokáže zastřešovat více dostupných backup serverů, pomocí níž se řeší obnovy položek aplikací, delegování na nějaké operátory a podobně. Je to i nějaká dílčí konfigurace, licence zadávání a podobně, nebo není to pro nás dneska důležité. Tady jenom zmíněno, že zálohuje se samozřejmě s využitím VSS na Windows, na Linuxu probíhá Synth, který vlastně zajistí to, že předtím, než se udělá snapshot, takže se uloží data z paměti na disk, to je kvůli konzistenci těch aplikací. Tak tohle už jsou detaily. Tady jsou nějaké informace o tom, jakým způsobem umí vlastně vím si povídat s diskovým polem přes API, které tam jsou. Ve verzi 8 byly zase dále rozšířeny. Zde vidíte, že je tady zejména podpora, nebo respektive tady v tomto případě je to podpora HP a NetApp polí, ale to o tom se nezbavit nebudeme. Pokud by vás to někoho zajímalo, je to funkcionalita dostupná v edici Enterprise Plus. Není problém, rádi vám k tomu poskytneme další informace. Jeden z explorerů pro storage snapshoty, to se váže na tu integraci s diskovými poli, je, pokud vlastníte na appliance EMC Data Domain s funkcionalitou DDBoost, můžete využít také integraci s Vim Backup and Replication a v podstatě si zrychlit zálohování. Tak tady už se dostáváme k VimOne, o kterém mluvit nebudeme, takže se vrátím ke své prezentaci. Děkuji tímto Borisovi za propůjčení jeho prezentace a my půjdeme dál. Jak už jsem říkal, jsou novinky, které jsou ve verzi 8, tak ta stěžejní, která nás zajímá, je Vim Cloud Connect, jinak zde je vlastně rozšířená integrace s těmi diskovými poli HP a NetApp, jak jsem říkal teďka naposled. Jsou tady nové explorery pro SQL a pro Active Directory. Máte možnost obnovy toho hesla, o tom jsem mluvil, a zároveň zde funkce ta Backup IL Control, to znamená, že vy si na úrovni Vimu můžete specifikovat vlastně to, kolik ta zálohovací úloha může využít výkonu toho diskového systému, na který zálohuje, abyste neomezili třeba nějaký jiný provoz. Jo? Takže můžete to omezovat, to, co vlastně povolíte tomu backupu za propustnost, za výkon směrem k diskovému poli. Tady je v podstatě ten stejný diagram, který jste viděli v předchozí prezentaci. Takže to jenom přeskočím. A tady už je vlastně diagram té služby tak, jak funguje u nás. Rád bych se tady zmínil zejména o tom, že vy jako zákazník přenášíte šifrovaně pomocí SSL a zároveň si šifrujete pravděpodobně data, to už záleží na vás, zda si nastavíte nebo ne, která přenášíte přes internet vlastně na námi definovanou Cloud Gateway, z které se to následně ukládá do Cloud repozitory. Jak vidíte, tak my ukládáme data na primárním datovém centru, a zároveň ty vaše zálohy, které tam k nám ukládáte, ještě jednou kopírujeme do druhého datového centra, do jiné
lokality geografické. Takže vlastně i ty zálohy vaše, které u nás máte, jsou uloženy na dvou místech. Jo, tím pádem za vlastně tu cenu, za kterou tu službu prodáváme, máte vlastně ta data dvakrát. Jo, je v tom už i záloha té zálohy, vaší zálohy. O šifrování jsem částečně mluvil. Co se týká vlastně ve spojitosti s tím VeeamCloud Connectem, tak vy si můžete nastavit a ukážeme si to v té praktické ukázce. Pro to odesílání dat si zvolíte při definici úlohy, která se toho zálohování týká. Jestli chcete zálohovat, stanovíte si ten řetězec, to heslo, kterým se to má šifrovat, a ty zálohy jsou následně pomocí tohoto hesla šifrovány a odesílány už šifrovaně. Možnost obnova ztracená hesla v edici Enterprise a Enterprise Plus. Nyní už k nějakým praktickým ukázkám, což si myslím, že pro vás bude asi nejzajímavější. Jedná se teda o možnost zřízení trial účtu. Je to služba, která je instantní, to znamená, půjdete k nám na web a můžete vlastně na tom webu po vyplnění formuláře získat ten přístup. Takže já půjdu na web. Tak tady už máme tu stránku otevřenou, ale já tady ještě můžu vám ukázat vlastně tu adresu zkrácenou, která se rozvine na tuto adresu pevnou. A tady dole vlastně vidíte možnost trial, kde zadáte nějaké základní údaje svoje. Tak, důležité je, že musíte vybrat edici některou, pokud zeškrtnete, že nepoužíváte produktní backup and replication, tak se vám ten trial účet samozřejmě nevytvoří, protože by to nedávalo smysl. Tohle je položka virtuální infrastruktura, která je sice povinná, ale je to pro nás informativní, navíc můžete zaškrtnout, že používáte oboje, pokud používáte. Zde si můžete vybrat objem dat, to znamená velikost toho repozitáře, který chcete vytvořit. Samozřejmě doporučujeme, aby to bylo nějaký rozumná velikost, protože i když se to vytváří automaticky, my potom děláme kontrolu a v případě, že by tam někdo měl zbytečně nastavenou vysokou hodnotu, tak to samozřejmě snížíme, ale tady cílem je vám poskytnout možnost vyzkoušet si to i na větším objemu dat, to znamená, abyste si vyzkoušeli propustnost do toho našeho datového centra směrem od vás. Takže já si tady nastavím 10 GB, protože to mi stačí. Můžete si sami zvolit, na kolik týdnů ten trial chcete, od jedné, teda do čtyřech. Mě budou na to stačit jenom 2 týdny. Tak a teďka se omlouvám, já jsem tady mystifikoval vás s tou hodnotou. Tady, co se týká toho volného políčka, kolik chcete k nám zálohovat dat, tak to je objem dat, který předpokládáte, že byste u nás využívali, takže tam můžete zvolit hodnotu v podstatě za měsíc, to znamená, kolik dat byste měli uloženo během měsíce, a tu kvotu toho triálu si volíte zde, 10, 20, 50 a nebo 100 GB, takže omluvte mě, prosím, ačkoliv jsem tento formulář připravoval já, tak jsem to poplet. Takže já tady zvolím třeba 20 GB a pokud máte zájem o více informací, ať už o samotném produktu Veeam Backup and Replication, nebo o této službě, případně pomoc s nastavením, tak zvolíte ano nebo ne, podle toho, zda máte zájem, abychom vás kontaktovali. Pak už formulář jenom odešlete. Tady potom vidíte, že byste měli dostat informaci do e-mailu, tady už to máme, takže zřízení
Jo, toto je zatím jenom informace o tom, že nám byl ta samá, co je na webu, to znamená jenom o tom, že jsme vyplnili formulář a počkáme teďka chvilku. Doufám, že se to povede. Každopádně měl by nám přijít přístup do vlastně přímo našeho cloudového repozitáře testovacího. Tak a je to tady. Takže můžete, tady vidíte, základní informace jsou poskytnuty zde. Ty budeme potřebovat, takže já si je skopíruju. Tady je potom nějaký návod na nastavení služby formou videa, které jsme nedělali my, je to nějaká externí služba, ale můžete to použít jako návod. Je to vlastně stejný návod, který je dostupný i tady u nás na webu, tady tohleto YouTube video, kde vlastně je ukázáno, jak je to jednoduché, ale my si to ukážeme teďka přímo u nás v labu. Tak já se tady musím akorát pro vás našerovat další aplikaci. Tak teďka byste měli vidět stálenou plochu. Já si tady uložím ty informace, co jsem dostal do e-mailu. A tady už vlastně s vámi, nebo aspoň u vás, vy, kteří máte k dispozici Veeam, Pickup and Replication, tak tuhle konzoli určitě znáte. Musíte mít verzi 8, abyste ten Veeam Cloud Connect mohli používat, takže tady je poslední verze. A já vám ukážu, už to tady vlastně mám nastavené, protože jsem chtěl, aby proběhly vlastně už nějaké ty zálohy, takže jsem tady musel to nechat chvilku běžet, aby to k nám vlastně zase jakoby do toho prostředí toho našeho datového centra došlo. Takže já jsem si tady, jak uvidíte za chvilku, přidal service providera, to znamená vlastně to, co vy jste dostali tady do e-mailu, to je první krok, který musíte udělat, a potom už jsem si vlastně tady nadefinoval takzvaný backup copy job, to znamená odložil jsem si zálohy do cloudu. Já vám teďka ukážu v návaznosti tady na to, že vy si můžete pomocí toho vlastně provést obnovu. Takže já tady zvolím třeba možnost obnovy celého virtuálního stroje, případně můžete obnovovat jednotlivé harddisky. Nejdou tady obnovovat z toho cloudového repozitáře soubory a položky aplikací. Je to z důvodu toho, že ten cloudový repozitář je mimo, respektive nám se to nepodařilo, ale co mám informace, tak by i tato možnost měla být k dispozici. Jo, takže my tady zkusíme obnovit celý virtuální stroj z nějaké úlohy, což je tady ta naše, to je cloudový repozitář, a můžeme si vlastně tady obnovit ten stroj, a je to už standardní obnova, restore, tak jak ho znáte vlastně z používání jo, vašeho Veeamu. Já to tady nebudu dokončovat, protože to pro naší demonstraci není stěžejní zcela. Nicméně tady vidíte, je tady disk. Můžu si potom zvolit adresář. To už je vlastně stejné, jako by jsme to dělali ve vašem datovém centru na VMware vSphere. Můžete samozřejmě používat i Microsoft Hyper-V pro funkci Veeam Cloud Connect, ale my používáme VMware vSphere.
Takže takhle to může vypadat. Já to ukončím, protože ona by tady potom samozřejmě nějakou dobu trvala ta obnova a nemohli bychom si vyzkoušet to nastavení, jo, jak je jednoduché. Já teďka, proto abych to mohl odstranit, tak musím ukončit tady ten backup copy job, který vlastně je který je continuous, to znamená, jakmile dojde, protože backup copy job dělá takzvanou zálohu zálohy, to znamená odkopírovává zálohu, kterou jste si udělali směrem vlastně na nějaké úložiště. Ten backup copy job tady byl už ve verzi 7, ale vlastně jakoby teďka ten backup copy job můžete používat pro odlití do toho vlastně do cloudu pomocí VMCloud Connect funkcionality. Vy můžete, ale nemusíte používat jen backup copy job, vy můžete zálohovat, jo, přímo do toho vlastně do toho cloudového repozitáře, ale předpokládám, že si chcete nechat ty zálohy zároveň u sebe. Tak teďka se nám podařilo ten job zastavit, takže já ho smažu. Tak teďka jsem ho smazal, teď jdu sem a vymažu i nastavení toho cloudového providera. A zavřu konzoli, aby jsme si to vyzkoušeli od začátku. Takže pustím konzoli. Počkám, až naběhne. Tak a pokud chci přidat vlastně cloudový repozitář, to znamená od svého providera, tak jdu do Backup Infrastructure, zvolím si Service Providers. Zde máte dvě možnosti. Buď jste dostali informace tak, jak jste je dostali už od nás, to je jedna možnost, anebo máte možnost najít vlastně si service providera v katalogu service providerů, který je dostupný na webu VMu. Tady tenhle ten odkaz vám pustí pouze internetový prohlížeč s takzvaným VM Cloud Provider Directory, ve kterém můžete si prohledávat vlastně buď data center location nebo service area. Data center location znamená, kde je umístěno to datacentrum, kde jsou ta data ukládána, to je důležitá věc v České republice. A service area je vlastně, jaké státy ten daný service provider obsluhuje. To znamená, dejme tomu, my obsluhujeme Českou republiku a Slovensko, ale datové centrum nebo datová centra máme pouze v České republice. Jo, takže podle toho si můžete zvolit. Jo, jak vidíte, my zde ještě nejsme, protože vím, nás tam neumístil, takže je tady firma Autokont, která tuhle tu službu také poskytuje a my bychom se tady měli objevit v následujících, doufám, několika málo dnech, protože už jsme tam měli více jak týden být. Takže to je možnost, tady si potom můžete rozkliknout toho providera, zjistit si vlastně informace a dostat se až na web vlastně toho providera a získat informace o tom, jakým způsobem službu využít. Tady nemůžete u Autokontu si zažádat o ten trial instantně, aby se vám vytvořil tak, jako to máme my, ale to už nechávám na vás. Každopádně my se vrhneme tady na to přidání toho service providera, takže tady si okopíruji DNS název, tady si můžete napsat poznámku, port je 6180, je stejný. Tady dochází k ověřování certifikátů, jak vidíte, tak naše cloudová gateway má certifikát, který je ověřen u certifikační autority Geotrust, takže ta doména, víte, že komunikujete s námi.
respektive s někým, kdo má dispozici privátní klíč k tomuto certifikátu, ale můžu vás ubezpečit, že jsme to aktuálně pouze my. Zde si potom přidáte přihlašovací údaje, které jste dostali, vlastně součástí e-mailu. A to je jméno, tak heslo. Zde se vytváří spojení, respektive ověřuje se jméno a heslo. Tady vidíte, že se vám, jak jsme si zažádali, vytvořil 20-gigový cloudový repozitář dle e-mailu, který tam byl zadán. A zde už dochází vlastně k přidání toho cloudového repozitáře do vašeho Veeamu, což vidíte tady. A teďka není nic jednoduššího, než se vrátit vlastně k tomu backup and replication, vytvořit si nový job. My zase vytvoříme ten backup copy job. Pro náš příklad pojmenujeme ho test OG. Budeme vlastně tu kopii můžete buď dělat denně, nebo ji můžete dělat několikrát denně, tak my ji budeme dělat po 2 hodinách. Můžete to samozřejmě pustit i ručně. Zde si vybereme stroj, který chceme zálohovat. Musím podívat. Jestli tady, ne, my tam asi žádný Windowsy teďka v labu nemáme aktuálně, takže já tady přidám z infrastruktury něco, respektive nemáme je v tom zálohování, takže já tady přidám něco přímo. No, z infrastruktury raději ne, protože já potřebuji tu zálohu, takže přidám to potom z toho jobu. No, prosím, ale strpení, tady se to načítá. Jo, takže těch strojů tam je víc, ale ty jsou zase poměrně velké, takže já jsem from jobs, vem si ten backup Linux, protože ten je poměrně malý. A tady už vidíte, že si můžu zvolit backup repozitory, to znamená, kam to chci odesílat. Já to chci odesílat do cloudového repozitáře, který má velikost 20 GB, zatím je volný. Určím si počet restore pointů, to je úplně stejné, jako byste to dělali, vlastně zálohovali na nějaký lokální repozitář, jo? To znamená buď na ten daný server, nebo na nějakou NASku, kterou máte připojenou. Není tam žádná změna. Tady jsou další nastavení, která se toho týkají. Důležité je to, že pokud chcete šifrovat, kliknete na tlačítko Advanced a zde se vám zobrazí záložka Storage a tam tady si povolíte Enable Backup File Encryption, kde si musíte zvolit ten řetězec, kterým chcete zálohovat. Tak my si to tady dáme i do Description, aby jsme věděli, co jsme si tam dali. A Loss Protection Enabled, to je pro nás, protože zde tady testovací licence, je to tady dostupné, pokud byste měli edici standard, tak to udělat nemůžete. Potvrdíme, dáme Next. Tady je zase možnost využívat vanového akcelerátoru v případě, že máte edici Enterprise Plus a jinak posíláme Direct. Pardon, teďka jsem tady přeskočil akorát jednu záložku Schedule, to znamená, ono to může, jak jsme si zvolili, dělat každé 2 hodiny, ale jenom v určitém časovém intervalu. Zase je to stejné, jako když nastavujete nějaký backup copy job standardně. Finish. Tak, teďka se nám tady backup copy job objevil tento. Náš testovací. A už vlastně běží a zálohuje se. Bude se zálohovat do toho cloudového repozitáře. Já, když vydržíte chvilku, vám ukážu, že vlastně na úrovni toho našeho cloudového repozitáře se již vytvořil ten adresář a že se tam vlastně ukládá
ukládá to, co jsme tam zadali do toho jobu, to znamená aktuálně to zálohy toho Linuxového stroje, který jsme tam zvolili. Tak už to bude, tak. Tak, takže teďka byste měli vidět tady náš, tady v adresáři vlastně s uživatelským jménem, vidíte název toho jobu, který je, a vidíte tady vlastně soubory té zálohy, které se sem přenáší. A to je všechno. To je vlastně všechno, co jste museli udělat pro to nastavení, abyste mohli tu funkcionalitu využívat. Takže já se vrátím. Já se vrátím zpátky. Zpátky do našeho labu. Tak tady vidíte, že se teďka vlastně jakoby přenáší ten náš obraz. Já to nechám běžet a ještě se pak zpátky vrátíme k tomu, aby jsme vlastně uměli případně udělat tu obnovu, nebo ukážeme si tam to, co jsem vám ukazoval na začátku, že to jde, abyste skutečně viděli, že to reálně funguje. Když se vrátím k naší prezentaci, takže ukázali jsme si vlastně zřízení trial účtu, ukázali jsme si nastavení VMCloud Connect ve vašem prostředí. Co se týká cen, najdete je vlastně i na našem webu, ke kterému se potom vrátím. Je to aktuálně 200 korun za virtuální stroj za měsíc a dál 1,50 koruna za gigabyte za měsíc. Je to pro data do 1 terabajtu, v případě, že byste měli vyšší požadavky, tak je to na individuální domluvě. Ceny jsou uvedeny bez DPH. Jinak nabízíme aktuálně promo akci k uvedení služby na trh, a to je, že můžete na uzavření jakoby smlouvy se závazkem na jeden rok získat slevu 25% z celé fakturace. To znamená, jak z ceny virtuálního stroje za měsíc, tak z ceny za gigabyte. No, říkal jsem, že se zmíním ještě o školení. Tohle už nám už pomalu vlastně končí nám tady vlastně už vyprávění o tom VMCloud Connectu, takže co se týká školení, tak k samotnému školení VM Backup and Replication je k dispozici kurz VMCE, je to VM Certified Engineer, aktuálně ve verzi 8. Vy si můžete na této uvedené URL adrese to školení objednat jakoby přes nás, to znamená zprostředkovaně. Pokud to tak učiníte, tak od nás obdržíte voucher v hodnotě 10% školení, vlastně ceny toho školení. Jo, jinak jako to školení musíte zaplatit v ceně, která je uvedená na webu, kterou si tam vlastně dáte do košíku to školení a zaregistrujete se na něj, absolvujete jej a my vám potom vlastně vrátíme formu voucheru 10%. V rychlosti jenom zopakuji, jaké jsou dostupné edice VM Backup and Replication, takže máme to základní produkt VM Backup and Replication, Standard Enterprise, Enterprise Plus, potom je tady balíček Availability Suite, který se licencuje per CPU a obsahuje jak VM Backup and Replication edice Standard Enterprise nebo Enterprise Plus, tak VM One, a potom je VM Backup Essentials, který je taky v edicích Standard Enterprise, Enterprise Plus a umožňuje, vlastně je to zvýhodněný balíček do maximálního počtu 6 CPU,
s tím, že se kupuje po dvou CPU a vychází výrazně zajímavěji. Tady vidíte základní přehled cen, kolik který produkt stojí, takže u Veeam Backup and Replication per socket vidíte, že cena je v podstatě dvojnásobná, se dá říct, než máte u Veeam Essentials. Ten Veeam Essentials ale opravdu jde jenom do šesti soketů. No, jinak, co se týká dostupných informací, tak produktovou stránku najdete na oldanik.cz/go/wbr, produktovou stránku Veeam Backup and Replication, nebo na webu výrobce. Informace přímo k Veeam Cloud Connectu jsou na oldanik.cz/go/vcc, to tady do prezentace doplním. Jinak, co se vám může hodit, je zpráva licenčních klíčů na licenčním portále přímo Veeamu, kterou najdete na uvedené URL adrese. Co se týká našich služeb, tak jak už jsem říkal na začátku, my dodáváme služby komplexní, to znamená úplně od začátku, od nějaké analýzy vašich potřeb, přes dodávku, implementaci, zaškolení a zprávu toho řešení a nově nabízíme možnost demo labu, ve kterém si můžete vyzkoušet ty funkcionality, které vám Veeam umožňuje. Ten demo lab je individuální záležitost a vždycky záleží na posouzení konkrétních potřeb vašich, protože není snadná údržba, nemáme to zautomatizováno, takže nemůžeme to slíbit každému, ale slíbit vám můžu, že se budeme snažit jakoby pro všechny z vás vít vám vstříc, co bude možné. Jinak v minulosti jsem ve webinářích upozorňoval na konec podpory Windows XP, která skončila loni 8. dubna 2014. Letos bude končit podpora Windows Server 2013, a to 14. července. Prosím, věnujte tomuto datu pozornost a soustřeďte se na migraci těch aplikací, které vám tam běží na Windows Server 2012. Pokud s tím budete potřebovat pomoc, rádi vám pomůžeme. Jinak, co se týká zdrojů informací, tak můžete se u nás zaregistrovat do newsletteru. Pokud už jej nemáte, můžete si vybrat tematický okruh, podle toho vám ty newslettery budou chodit. Můžete odebírat krátké zprávy vlastně pomocí RSS. Tím pádem budete mít vy možnost si kdykoliv podívat, co chcete, a to je pro dnešek asi všechno. Já budu očekávat teďka vaše dotazy a zároveň se podíváme zpátky do našeho labu, jak to vypadá. Tady se můžete podívat, že ta záloha byla šifrovaná a že se projevuje, respektive, že se nějakým způsobem odeslala do toho cloudového repozitáře. Já se podívám, jestli už bude možnost vlastně udělat obnovu toho virtuálního stroje. Ano, už je to možné. Takže tady vidíte, že ten stroj už tady mám k dispozici a můžu si ho obnovit, tak jak už jsme, tady to jsem nechtěl. Můžu si ho obnovit dle toho, co jsem říkal předtím, vyzkoušíme si to rovnou a vás nechám, když tak, abyste se ptali, pokud máte jakékoliv dotazy. Tak, jsou nějaké dotazy z vaší strany? Pokud byste chtěl někdo mluvit, můžete se přihlásit. Můžu vám povolit i mikrofon a můžete se zeptat přímo, nemusíte to psát. Jinak prosím, pište do question and answer políček a já vám na to budu odpovídat.
Tak nikdo se nechce na nic zeptat? Čekáte, jestli to projde? Tak, test praktické ukázky. A finish. Tak a teďka uvidíme, jestli se nám to skutečně podaří. Tak máme tady nějaký první dotaz, takže jdu se na to podívat. Malý moment. Tak mám tady dotaz konzole, to je verze Enterprise. Nevím, co myslíte teďka konzolí, ale konzole, to, co vidíte, to je konzole. Jo, tady tohleto, v čem teďka pracuju, tak to je konzole. Tak teďka jsem viděl nějaké. Tak tady už někdo zkouší testovací účet, údaje má, ale nenačítá mu to certifikát, to tak to ale to nedokážu teďka říct, protože testovali jsme to z více sítí a fungovalo to, takže to bude nějaký zřejmě individuální problém, nedokážu úplně odpovědět. Tak. Otázka, jestli máme certifikáty ISO 9001 a ISO 27001. Odpověď je, nemáme v současné době, ale chystáme se na tu certifikaci. Předpokládám, že ke konci tohoto roku, na začátku příštího roku, bychom ji mohli mít. Jinak, co se týká v podstatě nějakého zajištění té služby jako takové, tak každý zákazník bude mít smlouvu, kde budou definovány parametry té služby a na základě toho vlastně bude definováno i SLA. Jinak ohledně bezpečnosti si myslím, že tady není asi potřeba se ničeho obávat, protože každý zákazník, předpokládám, si bude tu zálohu šifrovat, kterou k nám bude případně odesílat a tím pádem není vlastně se čeho obávat. Tak, je tady ještě někdo, komu to třeba nefunguje? Jo, je tady někdo, já bych vás když tak poprosil, jestli můžete do toho question and, jo, už vy mi to tady dáváte do question and answer, takže já to tady budu odpovídat, děkuju za to. Tak,
Tady odpovídám. Tak co se týká prezentací, tak tady vlastně budete mít dispozici prezentaci, tu naší určitě, co se týká toho výjmu, tak tam se musím zeptat Borise Metomana, zda je možno ji uvolnit. Předpokládám, že to problém nebude, že na základě toho bychom ji k tomu balíku přibalili nebo na ní poslali odkaz. Tak. Tak jinak tady vidíte, že na pozadí nám běží ta obnova z toho cloudového repozitáře. Jinak aktuálně dotazy by měly být zodpovězeny. Neskouší to náhodou někdo teďka online, se vlastně můžu podívat, kolik z vás si zažádalo o ten triálový účet. Tak. Tak. Otázka cena je za maximální obsazený prostor nebo za celkový objem přenesených dat. Objem přenesených dat nepočítáme. Ten nepočítáme, počítáme pouze uložená data. Naší výhodou je, že náš operátor, u kterého vlastně hostujeme, což je společnost UPC, máme primární datacentrum tady v Praze na Šárce, tak máme tam aktuálně vyhrazenou garantovanou linku půl gigabitu do internetu i do zahraničí a konektivita je jakoby neomezená, respektive přenesená data, takže můžete zálohovat o 106 a obnovovat také. Tak dotaz, pokud skoří primární servuna i se všemi joby, jaký je pak postup obnovy, tak teďka nevím, jestli myslíte jakoby vaší primární serverovnu anebo naší primární serverovnu. V případě, že to bude vaše primární serverovna, tak vy si vlastně musíte znova nainstalovat WinBackup and Replication někam, připojit si ten cloudový repozitář a z něho si vlastně z těch záloh, které tam máte umístěny, tak vy si je vlastně naimportujete zase do WinBackup and Replication, do konzole a můžete na nich potom dělat restore. Takže to nevím, jak teďka odpovědět v krátkosti textem, protože když píšu, tak u toho nemůžu mluvit. Tak. Nainstaluji se znovu WinBackup and Replication. Připojí se repozitář cloudový. Provede se import záloh. Následně možnost obnovy. Jinak samozřejmě vzhledem k tomu, že vím od verze 8 obsahuje možnost enkrypce, tak vy máte možnost k nám případně dělat třeba i repliky virtuálních strojů. Jo, a to není už úplně předmětem
toho Cloud Connectu jako takového, to, ten, tady ta služba, jak, tak jak primárně je, tak je to jakoby backup target, to znamená, je to pro zálohování. Ale je možnost řešit vlastně i k nám případnou replikaci, to znamená, můžete mít nějakou u nás zálohu, de facto, nebo repliku, jo, kterou lze potom nasadit, ale to už souvisí potom s vytvořením nějakého privátního virtuálního datového centra. Že replikace, vlastně ta replika je potom celý virtuál a netýká se to té služby Cloud Connect jako takové. Jo, takže to je jenom informace bokem. Tak pokud jsou ještě jakékoliv dotazy, tak rád zodpovím. Jinak, jak říkám, v dispozici bude záznam, v dispozici prezentace bude, a nebo můžete ještě dneska ve 4, pokud vám to teďka nestačilo, přijít se potom na druhé kole, ale bude se mluvit o tom samém, co jsem mluvil nyní. Tak jinak, zatím vidím, že si tady jenom jeden z vás vytvořil ten testovací účet a nevím teda, jestli už se podařilo načíst ten certifikát, nicméně my se můžeme vrátit teďka zpátky k naší obnově, která evidentně proběhla. A já, abych se na to mohl podívat, tak se musím dostat akorát do vCentra. Teď připojíme se na vCentrum a zkusíme zjistit. Zkusíme zjistit, jestli se nám tam ten stroj skutečně obnovil, ale bylo by velké překvapení, kdyby se tak nestalo. Tak. Tak, podívám se, vemu si inventory, tak podíváme se, tak do adresářů, tak a je to tady. Tak a jak vidíte, jak jsem kliknul, tak se stalo a z toho cloudového repozitáře se nám obnovil vlastně ten Linux OGLAP Local do stroje Linux OGLAP Local Restored. No, tím pádem proběhla ta úloha a je zálohováno. Teda pardon, zálohováno je v cloudovém repozitáři a aktuálně obnoveno teďka v infrastruktuře zpátky a můžete ten stroj pustit. Tak, pokud nemáte už další dotazy, tak já bych se rozloučil, respektive já v tuhle chvíli ukončím nahrávání, aby tam nebyla zbytečně promlka, ještě tady chvilku budu, takže pokud byste se chtěli na něco zeptat, tak se určitě ptejte a dejme tomu, že 10:15 bych ukončil ten webinář. Takže zatím vám děkuju za pozornost, díky, že jste si udělali čas. Pokud budete mít jakékoliv dotazy, tak kontakty na mě máte, dostanete navíc ještě follow-up týkající se záznamu a podobně, takže můžete se ptát a můžete samozřejmě zkoušet.